Takže kamarádi zdarec, vítám vás u dalšího videovlogu. Videovlogu, nevím prostě, jak to nazveme. Hele, jelikož jsou ty Vánoce, jak máte možnost vidět stromeček, hýr, tak jsem se rozhodl, že vám natočím takový speciální díl. A ten speciální díl bude, jelikož Vánoce mají být zelený, tak ten speciální díl bude o zeleným autě. A jaký mám jediný zelený auto teďka momentálně? No, jste netušili, 4x4 s hnilou Suzuki Vitaru. Takže vítejte u speciálu, vánočního speciálu se Suzuki Vitara. Takže tímto vás tady zdravím a vítám. Mějte se u toho sledování fajn, dejte si nějakýho ambáče, nějaký pivko, nějakého myslivca nebo slivovicu, protože to bude hodně velký a budeme natáčet na lokace, do kterých snad ani ta Vitara nedojede. Takže zdarec a sledujte nás dál. Každopádně Vitarka potom bude na prodej, až se trošku dodělá, až se dodělají Prahy, který tam jako absolutně chybí, tak bude na prodej za necelých 40 papírů, takže určitě neváhejte, protože to je opravdu docela funkční, plně funkční auto na solidních zjimačkách, zaplacená ekodaň, platná STK, na etých nevím, to má akorát pětimístnej ukazatel, je tam teďka 65, tak kdyby to mělo 165, 265 tam smět nebude. S tím nikdo nejezdí. Ty vojka, teď co si prasklo, no, jsou asi duší nebo něco. Jinak tahle ta Vitara je ročník výroby, světe divce, 1990. Takže v podstatě to letošním rokem bude mít 28 let. Což je docela masakr na to, že se to stále ještě drží na silnici. Nic tam extra nemlátí, krom teda těch chybějících částí Prahu, tak ty nosné části jsou naprosto bez problémů. A auto je prostě schopný jezdit ještě, dokud se prostě nerozpadne, anebo dokud to prostě v Bruselu nezakážou, prostě nebo dokud to nevypadne motor, to je strašně zajímavý. Opravdu 28 let, a musíme si položit takovou filozofickou otázku, kde za 28 let budou dnešní trojkový Octavie? No kde? Na vrakáči, že? To je neskutečný prostě, jak tady ty starý veteráni dokážou jezdit. Mám tam pětku, letíme s tím 85 a jede to úplně nádherně, bez nějakého kolísání, motor cvrliká jak hodinky, jako každému to doporučuju, ať si to vyzkouší nějakou takovou starou káru. Jako jedu fakt rychle, bohužel ukázat to nemůžu, tachometr ukazuje nějaký nesmysly, ale na GPS tady mám necelých 85, takže to jedeme docela solidně. A v tom terénu to prostě nemá vůbec žádnou konkurenci, opravdu. Jako myslel jsem si, že je Lada Niva lepší a cokoliv většího, těžšího, ale tady ten opravdu úzký rozvor, rozchod a ty nájezdový úhly a opravdu ten nárazník, jak ten čelní, jak ten zadní, jak to opravdu kopíruje ty kola, tak to je prostě masakr. Dokáže vyjet opravdu v podstatě jako 70-stupňový úhel prostě. Včera jsme si to vyzkoušeli, no sice jsme ten nárazník urvali, ale zase jsem ho s nějakým obinadlem z lékárničky dal zpátky. No a co se týče té historie tady tohoto auta, tak v podstatě ono to bylo, jezdilo to v Jeseníku, jezdilo to někde až za Hanušovicema, zdá se mi. Pak jsme to koupili my, že s ním chvilku pojezdíme. Bohužel blbec jsem to dal do inzerce, jenom tak ze srandy prostě. O desítku dráž a ten den, ještě večer, to prostě asi odjelo. Kaž, nám taky špinavý nemám. Jo, ten den to šlo prostě do prdele okamžitě, koupil si to borec, který má na správce, nebo měl na správce nějakýho svého samuraje, protože to taky hněje jak fena, ty samurajové. Vlastní zkušenosti vím, že jo. Omlouvám se za tady tu pozici toho položení té kamery, ale
Bohužel v batušku mám držáky a nechce se mi to vytahovat. Vytáhnu to až potom, až v terénu, takže... Takže jak jste se to skončil? Jo, koupil si to borec, který má samuraje na správce a líbilo se mu to tak na 80%, nebo 100% rozhodnutý. Já jsem každopádně argumentoval tím, že to stejně jako nic lepšího nesežené, což je asi úplně logický, logická informace. Protože opravdu tak, aby to mělo pěkný gumy, aby to mělo technickou zaplacenou eko a nebylo to extra znílý, krom teda těch prahů, který si každý dodělá, tak stejně nic lepšího nesežené. Tak nakonec teda jsme si plácli, borec si to hnedka ten den vlastně odvezl a domluvili jsme se, že až bude mít spravenýho samíka, samuraje, kódový označení samík, takže mu to potom vykoupím zpátky, no a světe divce, borec, sympaťák se ozval, pospravoval tam ještě spoustu věcí, za což mu teda děkuju, takže Miro, díky, pozdrav do Hošťálkové a tak jsem to, ty vole, sanitka, pokud zvládli jsme to. Tak jsem to teda od něho koupil včera zpátky a chvilku si s ním pojezdím, protože bude zima teďka, tak já už akorát úplně čekám, kdy konečně napadne sníh nebo nějaký mordor, že v tom bahně mi to už fakt nebaví s tím jezdit, jako on to projede všecko, jo. Jinak kamarádi, pro vás ještě taková vsuvka, kdo z vás mi napíše do komentu pod video na YouTube počet kilometrů, který teď aktuálně tato Vitara má, tak od nás dostane takovej malej vánoční dárkovej balíček. Na okolí Bouzova a tady ho máte.
je strašná zima, tak jsem si došel dát kafe na takový sympatický posed, ze kterého tady potom budete mít záběry. Lesáci opravdu musím pochválit, mají to tady fakt šikovně spravený. Hlavně tady nejsou žádní vandalové, žádní pitomci, co by to tady rozbíjeli. Tak mají to opravdu zpracování nádherný a ten výhled tady, však se jenom podívejte. A vítarka je zaparkovaná dole. Takže teďka jsme se dostali ještě na motokrosové závodiště u Vranové Lhoty, což je hnedka kousíček za Bouzovem. Tady se můžete ohlásit formou SMS nebo zavoláním provozovateli tady té závodní dráhy nebo bývalé závodní dráhy, no teďka tady to asi moc nějak extra nejezdí podle toho, jak to vypadá tady. A jdeme si vyzkoušet limity naší Vítary, co všechno vyjede, co všechno sjede, kde se prostě zahrabe do bahna. Jsou tady výborný padáky, je tady opravdu rozdíl minimálně 25 metrů. Takže jdeme na to.
Tak teďka vám to ještě ukážu zvenku, abyste viděli, že to opravdu je kopec jako kráva. A tohoto akorát si jedeme zpátky. Teďka jsem tady vyjel na redukovanou jedničku. Takový brutální kopec. Jsem teda rád, že nefouká. Aspoň mě budete trošku slyšet líp. Tady tu místní motokrosovou trať opravdu asi doporučím, protože to, co jsme tady dneska zažili a odkud jsme se všude tady s tím starým krámem vyhrabali, je až prostě šílená věc opravdu. To jsem nečekal, že taková stará ludra tady bude jezdit jak prostě kamzík. A mám takový pocit, že asi jako spousta souputníků, spousta protivníků s lepšíma pohonama a s nějakýma sofistikovanýma pohonama by tady asi dostala na prdel od tady toho zeleného krámu.
jste viděli názornou ukázku toho, jak tady ta stará babička úplně s archaickým Suzuki pohonem jede na uklouzaný mílu na úplně obyčejných 5 mm zimačkách. Tak se teďka koukejte ještě jednou. Takže kamarádi, teďka jste jasně viděli, jak ta Vítara krásně dokáže tady ten uklouzaný jíl vyjet. Každopádně na tu zpátečku nám to vyjde trošku líp, protože ten grip je větší skrz to zatížení té nápravy motorem, ale vyjede to i normálně rovně po čumáku, takže jako za mě jednička s hvězdičkou. Takže kamarádi, jsme už po 95 kilometrech v cíli naší cesty. Teďka už jenom dojedeme do těch lomů a tam uvidíme, jestli tam trošku zajezdíme nebo ne. Každopádně už toto bude jeden z posledních záznamů z dnešní cesty. Do prdele, takže ačkoliv vás vítám v Uhelnických lomech ve sportovním areálu automotoklubu Mohelnice, tak tady dneska máme pozor, zákaz tréninku. Takže asi je to z bezpečnostních důvodů, většinou ty tréninky se tady dali ohlašovat pomocí mobilního telefonu, ale asi nejspíš je to teďka v takovém stádiu podmáčení, že asi nechce, aby se tam někdo zabil nebo zbytečně
nějak prostě poškodil. Takže celou dobu jsem se na to těšil, ujeli jsme nějakých opravdu skoro 100 km, ale vlastně jsme si to užili a natočili jsme video pro vás někde jinde. Ještě jsem urval klíčku, takže to musím otevírat takhle. Tak vám to aspoň ukážu, ještě takhle zvenku. Tak trochu mi to štve, no ale tak nárazník drží. Nárazník jsme dneska, no včera jsme ho zatáhli tady tou páskou obinadlem. Vidíte, aspoň na nějakých pneumatikách jsem to dneska jel. A zákaz tréninku, no. Jako dostat se tam asi takhle dostanu. Ale je to škoda, no. Tady by se zajezdilo dneska úplně brutálně. Ale když budete chtít, tak si určitě dejte na YouTube nějaký ten Autotrial, Mohelnice, a tam tady tu nádhernou závodní dráhu uvidíte, no. Ale tak, my si teďka zajedeme ještě někam na kafe. Asi půjdeme zpátky, už bude 15 hodin, za chvilku se bude stmívat. Ať nás výtrka ještě odveze domů. Zatím teda šlape jako hodinky, což je neskutečný, co to všechno vydrželo dneska. A Mohelnický lomy, bohužel, až někdy jindy, no. Takže když už se teda natáčelo nějaký takový vánoční video, tak jsem vás nechtěl ošidit o sníh. Teďka jsme se dostali nějakou záhadou až tady na kopec nad obec Braná na Šumpersku. A je to tady naprosto fantastický, jak můžete vidět. Sněhu tady je relativně dost. Každopádně asi kilometr do kopce jsme dojeli na dlouhý zadek, to znamená nic redukovaného. A tady vstají s tou hloubkou vzorku. Jsem naprosto spokojený a vyjede to fakt dost. Až se teda potom dostanete do nějakého obrovského stoupáku, tak budete muset už dávat 4x4 a budete muset redukovat. Ale každopádně na takovýto běžný použití, někam v chalupě, to za normálních podmínek tady teda úplně bohatě stačí. Takže ještě mi to nedalo a mám tam pro vás natočený takový speciální ještě slow motion video toho rozjezdu, abyste viděli, jak ta výtera zabírá, jak to funguje a je to bomba, hele. A to vám dám akorát do popisku videa, to už nebudu moc dát do toho hlavního videa. Tady je fakt krásně dneska. Vůbec nevím, kde jsme, ale jsme tady někde nad obcí Braná a je to tady úplně skvělý. Já vám teda ještě udělám na závěr nějaký fotky. Z tohoto dnešního výletu dám odkaz do galerie, ať máte možnost mrknout, kde jsme teda všude projeli a projeli jsme toho teda hrozně moc za ten dnešek. Bylo to úplně fantastický odpoledne. Doporučuji každému, ať si koupí za pár kaček takovýho vergla prostě ve 4x4. Mějte se hezky, děkuji, že jste se dívali na celý tento
vánoční speciál. Snad to k něčemu bylo, snad to někoho nadchlo, snad se to někomu líbilo. Pro takový typ povahy dobrodružní, jako jsme my s kamarádem, tak naprosto doporučuju. Kupte si to, užijete si víc randy než na driftování s golfem na parkovišti u Teska. Mějte se hezky a všechno nejlepší do roku 2018. Ať se vám všechno povede, co chcete. Ať vám otěhotní manželka, ať vám šéf dá víc peněz v práci a ať vás stará nepodvádí. Nazdar.